YouTube dalšího videa z naší série Brawl Stars. Už je to každopádně tady čtvrtý video, jestli dobře hádám. A každopádně tady to je solo, jsme tady bez Ondry P. Z jednoho důvodu, protože já s nimi jakoby zase budu, ale vy už ne, protože já už to natáčet nebudu. Ale říkal, že ještě 5 minut teď prostě nemůže hrát z nějakých důvodů, tak uvidíme. Tak já jsem se zatím dal tady solo. Skončili jsme každopádně na 7. místě, což je taky dobrý. A u příštího videa zas čau.